对，vidi tato, vidi tato, tu es. T'as cassé. C'est beau, oui, mousse, top. Dans mes panneaux, c'est beau, oui, c'est ça pour moi. C'est beau, oui, mousse. Si bohového muze nic nezastaví, nebo je schopen běžet zkus s Tommy a do toho jistě je dost nasaný, že jsem vzal tu Sibuli, tak zrychlila. Ale bože, Sibulový muz už je dost nasaný. Dámy a pánové, takže mě tu nahání pan Sibulák.